Čau, nebo se vítejte na testování hrací a tamhle máme dneska je tady testování v Hradci Králové na poligonu S-Drive. Já jsem tady dneska jenom svojí 15, tam je zkusím si vidět, tamhle vidět, ano. A bohužel 14 ještě hotová není, takže tu nemám. Takže dneska se tady budu koukat a natáčet. Takže jsem možná tady propadl do země. Jsem taky překvapený, že tady je celá dost lidí, jako. No, to není možná, jak to bude vidět na tom. Ale na tom, to je testování, žádný závod, tak je tady docela narváno i plný parkoviště. Vazec. Právě jsem tady uprostřed tratě přímo. Tady nalítávají, takže to samozřejmě nebezpečně není tučný místo, kde by se mělo stát správně, jako fotograf nebo kameraman. A se dá dělat, no, a tady už tady muž. A tady pěkně z první ruky ten nálet a ty auta, které jezdí. Říkal, tyhle, tamhle vidím 15, tohle asi je tam někde choze. No, přesně tak, to se dá. Spolu souvisí docela dost. Je takový nástřel, velká dlouhá zatáčka, fakt daleko. Obrovská rychlost, tady přehoz. Máme nový druh stánku. Žádný místo, to je všechno obsazený. No právě. Co to je? Zaplatil jsi si? Nezaplatil. Já jsem si nezaplatil. Jako místenku? Místenku, no to bych chtěl nějakou místenku tady. To bych chtěl pozadník. Ano, to je taky pravda. A co to máš za ptáčka, co tam sedí chlupatýho na tom? To je mikrofonní ptáček. Aha. Ten je potřeba, aby bylo rozumět. Jsem přispěl příčinu moderátory dnešního live-streamu. Tyčka. Mickey a Mickeyho tyčka. Já ho tady vidím. Vidě se na něj. Tyčka zase zábil. Ty vole. Sorry, já jsem si tě nevšel. Pohodně. Takhle zázemí moderátorské na live stream a tady je ta věž, bude hezky vidět všechno. Tady byla poměrně dost blízko Melania. Já bych to právě ještě kousek dál. Dobrý.
tady ta trať je fakt mocná, rychlá, dlouhá. Jsou tady i ty pasáže, speciálně kolem té věže. Tady jsou teda fakt docela těžký na průjezd, takže... Mazec, musím se podívat se jinam, nějaký jiný záběr, nějaký jiný úhel. Všechno vidí takhle. SR-ko jak stačí, ale jsou. Celá to tady hůlí. A jsou tady kouřivý auta, které mají i pěkný zvuk. Tady se jedou smyky. Tady se jedou smyky. Tady smyky, a co ta kupa za učitelská? Ne, učitelská jízda na tom GoPro, to absolutně nebude vidět. Zkusím, já tady jsem se tam brýle. Takže tady je nějak vlastně vlog, teda. Měli jste přijet osobně. Počasí je libový. Je krásně, je vše zpátky. To je fakt skvělá. To je fresh, s tím kompaktem, to je hroznej fresh. Strašně to funguje. Neuvěřitelná jízda s ním, ten bude letos hodně dobrý. Je mě vidět? Což asi jo, já nevím, já mám brýle, já bych si se nevidím. Já doufám, že mě je vidět dobře. Jo. Skvělá jízda. Verunka se hrozně nerada fotí, ale ty jsi natáčel, takže já to je dobrý. Natáčím, no, to je v pohodě. Já se nerada fotí. Pose. Pose, já jo. Pět. Hezké to bylo. Hezké to bylo. Krásné. Můžeme ještě dát? No, můžeme určitě. Všechno končí, bohužel i gumy končí. Je to jejich nepříjemná vlastnost. A už jsem cítil, že už to nedrží. Ne, tak jak to má, ano. Už to tak plávalo. Jo. Tak nazar. Jdu do Francie večer, tak jsem si řekl, že se podívám tady kolem. No. Vlastně? Mám tady dodávku už nabalenou, tak vyrážíme do Francie na Černochy. Co je vozí zpátky? Zubákový vlogy je taky docela dobrý, dám tam taky odkaz. Jako prej docela. Jako docela dobrý. Docela dobrý. Já tam riskuju život, fakt super. Život pro vás. Riskuje, ano, ano. And I did it all for love. Yes, I did it all for love. Oh.
They say fools believe in it, so I guess I'm one of them. Don't you know I fell for fools gold, I fell for fools gold. What did I know? What did I know? Hroznej pařák, myslím, že se vůbec nedá bejt. Jsem rád, že jsem si aspoň trochu do stínu, protože tady fakt vydrží na tom slunci, tyhle, to je masakr. Tady konci hezky vítají, to vlastně blíží ke konci. Michal vyklidl tady ladí auto, Skyline, uvidíme, uvidíme, kolik to nakazuje, výkon, jak to pojede. Tam se to podaří nějak hezky naladit. Tak na každých závodech je... Matrixu to závěr, ne? Oni stojí na místě a já vás odkroužím. A teďka a pak se z toho stane vlog ve vlogu. Ale jediný opustí, Jose si natáčí Sony kameru, kterou mám moc rád. Tak jsem jenom chtěl říct, že takhle probíhá prodej merče na každých závodech, holy. Ano. Příjemná servírka. Omlouvám se, že dávám nahoru a dolů, ale na velikost je větší než se dá. Takže kdo by chtěl, ať už můj nebo jakýkoliv jiný jezdecký merč, je to sranda tady. Je to taková pohoda. Odpoledne jsem prakticky na konci tady těch tréninků a zkoušek. Hustý den, nádherný počasí, jsem vysmažený jak rak. Tě. Nemůžu. Aťka Janota pojede pořádnější kopem. To se taky stává. To se tam je dlouhé a vyletí ven. Není to vůbec jednoduchá trať. Je docela zákeřná. Sám bych se tady bál. Slunce nám zapadá, půl šestý den nám končí. Končí nám i tady ty tréninky, tady ten testovací den v Hradci. Stejně tak jako vy a my jsme na konci videa. Takže já děkuju, moje jste se dokoukali až sem. Jste viděli celý video, fakt se vám líbilo. Máte tady otázky, napište dolů do komentářů. A příští týden máme co? Příští týden máme Litvínov vlastně, Litvínov Gymkhanu. Takže tam pojedu, že to bude za týden. Tak doufujeme, že to bude. Samozřejmě pojedu asi 13, 14 určitě ještě nebude. Tam budu muset zajíždět motor, pokud se to bude v pořádku. Ničej gumy, jdou
gumy. No a je to vlastně všechno. Takže mějte se pěkně a jsou příště. Tak čau.